Čau, já jsem Paul a vítám tě u novinek z klubovny a z kytarový scény number one, oh yeah! Klubovna má nový web a to po 8 letech. Děkujeme Markovi Rejvovi za jeho zpracování a čekuj ho, klubovna.net, bude tam všechno, bude tam tohle, budou tam novinky, recenze, různý eventy a hrozně moc věcí, hrozně moc hudby a hrozně moc zábavy, takže check it! Baví tě třeba kapela Hara, Simple Plan nebo Vaccines? Jestli jo, tak právě pro tebe máme recenze na jejich koncerty právě na našem klubovém webu klubovna.net. Co se vlastně děje teďka z Oušeny Talaska? První zpěvák, který vlastně už byl vyhozen jednou, vlastně přišel zpátky potom, co vyhodili druhého zpěváka a teď odešel znova. Moc tomu nerozumím, ale vyjadřoval se k tomu nějak na sociálních sítích, že to byla chyba pro něj a že to úplně nejsou kámoši, že toho třeba nechali někde v Belgii na nějaký pumpě a odjeli. Bez peněz, bez ničeho. Corey Taylor nedávno zrušil nějaký turné, jejich dost. Teď se k tomu vyjadřoval, že to dělal vlastně kvůli svý momentálnímu zdraví, že je na tom nějak hodně špatně. Nahrál asi dvouminutový video, kde o tom mluví, že úplně hodně, že nějaký ego vůbec nejde je. Ale generální ředitel Rock for People nás ujišťuje v tom, že přijede. Při minulý návštěvě architektů v pražském Karlíně zpěvák Sam Carter vytáhl kurva dobrý dres Slavie. Nevím, jestli je to dobrý tým, já nekoukám na fotbal, ale byl hezký. Tak hezký, že si to všiml i generální komunikační ředitel Slavie a dal to na svůj Instagram. Ale kdo to ukázal jako první? To jsme byli my. Filmový studium A24, který třeba můžete znát Midsommar nebo Hereditary, začalo pracovat teďka s více umělci, jako je třeba Paramore, Lord, Miley Cyrus, můj oblíbenec Kevin Abstract, na tributovém albu pro Talking Heads, který vlastně budou mít od nich sam i film. Těšíte se na to? U Paramore ještě zůstaneme, protože Paramore se stali historicky první rockovou kapelou, který vyhráli album roku za žánr rock s ženskou zpěvačkou, takže to album běžte čekovat. U Grammy ještě zůstaneme, protože metalovou desku roku vyhrála kapela Metallica. Co si o tom myslíš? Máš rád Metalliku? Co jejich bubeník baví tě? Myslíš si, že je dobrý nebo ne? Napiš nám to do komentu. Ahojte rockery! Naše oblíbená kapela Skywalker nedávno vydala klip k singlu No Control, který je první po jejich odchodu z labelu. Takže, co na to říkáte, je to na jejich vlastní triko a já si myslím, že to je nátřesk. Tady je to je. Kapela Johan Wolfhooker s novým albumem naplánovala turné, kde je doprovází i The May Revolution. Zastaví se třeba v Kladně, Praha, Olomouc tam je, Ostrava, je tam i Berlín, což mi přijde hodně zajímavý a zajímá mě, co kluci řeknou na Berlín. A doufám, že přijdete aspoň na jeden koncert. Další klip, který si myslím, že je dobrý za zmínku, tak je u našich kamarádů z The May Revolution. Klip kluci připravovali hodně dlouho a vypadá úžasně, takže taky se běžte podívat. S TikTokem je konec. Universal Music vlastně vzal úplně všechnu hudbu z této platformy a nemůže se tam hrát. Co budou teďka dělat děti, nevím. Budu si hrát s klackama, budu se mlátit do hlavy. Ale co si o tom myslíš? Já jsem třeba rád. 27.1. jsme odstartovali konečně United Klubovna, což je projekt, na který jsme se hrozně moc těšili. Můžete se podívat na první report, udělaný mnou a Honzou Michalíkem. Výborný, vtipný, pije se hodně piva. Ale budou další projekty s United Klubovnou, na který se můžete těšit. Běžte se podívat jak na United Islands, tak na Klubovnu. Kupujte lístky a určitě to za to bude stát. Takže tohle byl Paul,
Tohle byl Richard. Tohle byl Neniusky z klubovny.